Nedo, asi nesmírně těžký zápas s Vítkovicemi. Sice soupeř 6 porážek v řadě, ale právě proto přijel s tím, že bude bránit. A těžko jste se tam dostávali, byl to hlavní kámen úrazu? Tak tahle liga je vyrovnaná, je jedno, kdo má, kdo kolik zápasů prohrál, kdo kolik vyhrál. A bohužel jsme dneska trošku smůlu, že jsme nedávali góly a bohužel jednou nás Vítkovice potrestali a pak už trvali do prázdny, bohužel. Že bylo to o té jedné chybě, na kterou si počkali, i trochu to byla náhoda, že se tam ten puk odrazil nepřesně? Byla to náhoda, štěstí, nevím, štěstí přeje vybrané, my jsme to štěstí tolik taky neměli dneska. Odráželo se nám to tam, myslím, že šance tam byly, akorát bohužel jsme prostě nedali góla. Bylo to těžší v porovnání s některými předchozími zápasy, když jste vyhráli? Já si myslím, že každý zápas v této lize je těžký a všechny týmy do toho nastupují 100%. Liga je vyrovnaná, takže každý může porazit každýho. Co teď? Asi výhoda toho, že hrajete za pár hodin v Cugu, takže jednoznačně nebudete moc nosit v hlavě tuhle porážku. No tak musíme na to zapomenout a neřešit to, připravit se na zápas v Cugu, kde máme velkou šanci postoupit a necháme tam všechno. Že se vrátím k tomu utkání s Vítkovicemi, jak bylo těžké se vůbec dostat do toho útočného pásma? Tam byly momenty, kdy už jste to napalovali z vlastní třetiny na gólmana jejich, abyste tam nemuseli kombinovat, protože tam postavili nepříjemnou hráz? Tak oni to dobře odsouvávali, měli výborný střední pásmo a my jsme s tím problémy, takže jsme se snažili to takže obměnit, jednou tam poslat na gólmana, jednou na zadní mantinel a snažili jsme se, ale bohužel to nevyšlo. Nedo, díky, tak ať to za tu hlavu hodíte co nejrychleji a přivezte ten postup z Cugu. Díky.